Tak sa vám to dneska dobrý? Asi úplně nechceme lít na tu desku, protože podle toho, co říkali na vydavatelství, tak stojí docela velký prachy a ty nezničíme. Každopádně řekli jsme se, že by bylo fajn, kdyby jsme se s váma připili ty kány na studi. Nebo to chceš ty, Ondro? Chceš to říct, budeme rádi, když to držíme základy České republiky a Bohemiáci se dostane pouze to je, kteří poslouchají politiku samozřejmě. Což tak si zakrýte oči, no a potom řekne, co se stalo, jo? Řečeno, že tohle je trošku bankovej klub, tak se omluváme mi to, že to tady trošku lím. Každopádně, rádi se podívíme s váma. A když už je toto trenete, tak si dáme trenete.